Już ci płatku, za chwilę wystupuję. To všechno vezeme do bytu, Milonko. No, jsme napakovaný pěkně, viď? Pá. No, tam pá jedeme, no. Ahoj, ahoj, zdravíme z bytu. Dneska jsme si sem vzali na pomoc dědu. Je upršené podzimní počasí. Tak jsme si řekli, že nemá cenu nikde courat venku. A nastěhujeme sem zase pár věcí. Mám tady sebou dědu, protože ty krabice vynášet s Milonkou je docela challenge, protože ona prostě utíká všude možně a chce to ještě jedny ruce. Vždyť to znáte, maminky. Z té postele, Milonko, hned, co si přijela. Podívej, co tady máme krabic a děda ještě další vynáší. Jdeme někam nalepit ty tvoje samolepky a jdeme pracovat. Mamka taky tady pustí vysavač konečně. A budeme lepit. Nalepíme je někam, jo? Řekneš si kam. To vytáhnu. Podívejte se, jak se tam rozpršelo. No, zavřeme zase okno. Milonka tady už samozřejmě kramaří. Tady jsem jí přivezla tady tu předložku medvěda. Mezitím já jsem tady ještě osprchovala kapradí, co jsem měla u mamky. Takhle, Milonko, já ti ukážu, jo? Hele, takhle hezky ručičku. Takhle, aby držel. Drž medvídku, drž. Tak, a kam dáme srnečka? Srnečka tam nalepíme taky, jo. Máma! Děkuju. Hele, a už máme srnečka. No, Milonko, to je tvoje na záchůdek, víš? To je tvoje na záchůdek. Tak, už tady máš i srnečka, podívej. Podívej ten srneček. Tak, co tam dáme, nalepíme? Lištičku? Takhle se to nalepí, přesně, Milonko. Hele, a teď tam dáme lištičku. Lištičku, tak pozor, dáme tam lištičku. Ukážeme to pak dědovi, jo? Jak jsme to nalepili. Ukážeš to pak dědovi, jak jsme to nalepili? Jo? A pak tam máme taky ježička. Ježička. Ježička tam dáme. Ježička, Milonce, tam dáme. Tak, krásný. A pak tam máme taky šnečka. Šnečku, šnečku, vystrč růžky. Dám ti krejcer na párušky. Takhle se to zpívá? Jela, vypadá to v pořádku. Tady máme Wi-Fi, Melonka už pouští kokomelouna v pokojíčku. Jak si vidíte, vzadu jsem si vystavila tu dýni z Pepka a teď jak tady vysávám, tak jsem dala nahoru šidle. Ale tady máme teda už ubrousky pro stírání. Teďka mi zapojil nebo nahodil listíče, takže už nám jede trouba. Už by měl jít i, jo, větrák svítí, větra, super. Já jdu tady nastavit hodiny. Číme krásně, nám teď vysvětlo sluníčko a takhle nám svítí tady do postele. Tady mám nahoře předložku, protože sem také ještě pustím ten vysavač.
Sem půjde to kapradí, až uschne a tady ta obruč půjde vlastně jakoby nad to, protože mám v pračce ještě nebesa. Já to budu ještě si tak 30krát měnit, ale prozatím jsem sem dala jednu tuhletu kytičku. Siky, tady mám takovouhle vázu. Tady se mi suší to kapradí osprchovaný, ještě tady tu poličku bude muset někam pověsit. Ještě přemýšlím o záclonách, nejdřív jsem vůbec nechtěla, teď zase si říkám, že asi sem nějaký dám. Tak uvidíme. Tak tady se to dovysaje a pojedeme. Vrátím tohle všechno na své místo. Konečně dorazily granulky. Jinak, jestli si vzpomínáte, já nevím, jestli jsem to rozbírala tady, ale na Instagramu určitě. Každopádně po kastraci jsem se dozvěděla, že by psi měli jíst jiný granule, takový jakoby odlehčený od obilovin, aby neobsahovali obiloviny, protože oni pak jakoby, nebo v oblasti trupu hodně přibývají. Takže jsou to granule spíš jakoby jenom z tuku a z masa. A my teda jim teď kupujeme tady ty. To je teda králík a losos. A tady máte napsáno, že jsou odlehčený a že jsou teda pro psy po kastraci. A tohle to jsou teda mini velikost, protože máme malinký psy. Tak jenom taková informace, protože nevím, jestli úplně všichni to vědí. Já jsem to třeba nevěděla v mých 38 letech. A hrozně jsem se divila, že mi misty v posledním roce prostě přibývá na trupu a přitom ona má strašně moc pohybu, je to velmi jako aktivní pes. A pan veterinář mě teda jako neinformoval ani po operaci, což by jako měli prej veterináři. Tak jenom takový tip, že to je to samé jako u koček. U koček je to asi víc jako známější, tak u psů to je prej jako taky. Že po kastraci by měli jíst odlehčený granule, pokud jim dáváte granule. My jim teda dáváme granule jenom jednou denně ráno, jinak jim vaříme většinou rýži a vždycky k tomu nějaký maso. Většinou mají srdce, svalovinu nebo hovězí, výjimečně kuřecí. Jinak dneska už máme čtvrtek. Já tady jdu dožehlit jenom pár kousků, co tady máme. A chtěla bych si udělat pedikuru zatímco Melony spí, tak mi držte palce. Krásně, tady mamce vykvet ibišek, my jsme ho už ze zahrádky, nebo taťka spíš stáhnou takhle domů. A úplně nádherně ještě tady vykvet, 4 květy a ještě tady i další 3 nebo 4 pučej. Připomíná mi to ankvilu hrozně, protože tam hodně ibišky teda jsou. A krásně tam vždycky nádherně květou. Jo, vyrážíme Meli na důležitou štaci. Koupit odpadkový koš. Nemáme v bytě odpadkový koš. Důležitá věc, k
kterou budeme potřebovat denně. Takže musíme koupit odpadkový koš. Učím ti to, jo? Ale počkej. No, já počkám jenom, jestli se zavřou vrata, víš? Je, co to tady má? Tak si to obrať. Tak. A jedem. Blízko tam je hřišťátko, Meli, tak když se nám bude chtít, tak můžeš jít si pohrát na hřišťátko. Už jsi tam jednou byla, ty jsi tam dlouho nebyla na sokolišti. A moc se ti tam líbilo, byl tam tenkrát ten holub. Víš? A taky tam je ten kolotoč vlastně. Tak se tam když tak dojdem podívat, jo? Hele, Tatra. A můžeme teď jet my. Tak vyrážíme. Krásnýho skřítka máš, toho si vystavíme, viď? No tam máme taky, pojď, jdeme ještě dozadu. Meli, pojď, musím ti stáhnout tepláku. Takže koš jsme koupili. Splněno. Samozřejmě nejdeme jenom s košem, ale barevná propiska tam spadla, skřítek. Tady mám pečící papír, tajskou omáčku a ještě nějaký dekorace. Vám to pak ukážu. Pojď, Meli! Tak, sliby se mají plnit, takže jdeme tady ještě na hřišťátko. No, kde to seš, Meli? Jupí! Jupí! Tady na to jdeš? Mamka bude houpat? Se drž. Krávy jdou, nesou mlíko pod vodou. Tam jdeš? Tak běž. Mám to podržet, viď, tu zázračnou propisovačku, kterou si tam musela si ulovit. To bývalo i za mě, takováhle propiska, kde vlastně je těch 10 asi nebo 8 barevných náplní. Tak je to akorát trošku inovace. A to stalo asi 40 korun. Ale jsem ráda, že nakonec aspoň tu propisku, protože tam měla v ruce už zase další opičku, což máme doma několik opiček. A náramky, který ještě nepotřebuje úplně. Opatrně. Opatrně. Tak, dobrý. Dobrý. Jsme si odstrojili kulichy a odstrojila jsem jí i bundu, protože mi přijde, že se fakt udělalo teplo úplně se potím. I v té mikině. Nevím, kolik může být, asi 16 stupňů, ale na tom sluníčku. No, a nevzala jsem si brýle, úplně špatně se mi kouká. Fakt mám hrozně citlivý oči. Počkej, mamka ti pomůže. Pojď. Hezky! No tak teď se pohopej tady a pak pojď na lišičku. Ty to všechno musíš vyzkoušet během, já nevím, 5 minut. Máme čas? No. Nosorožec. Liška zase, jo? Holuby tam jsou, no. Vrku, vrku, vrku. No malá se blíží ke klouzačce, takže jdu asistovat. Mějte se hezky, já už to tady ukončím. Jo, ano, dobře. Vítám vás zase v novém měsíci, je už říjen. Snad nás v něm čekají alespoň nějaký teplý a slunečný dny. Ještě. Děkuju za podporu. Zase víte, co máte dělat, nechci to pořád tady zmiňovat, ale tak pro ty nový příchozí. Pokud se vám video líbilo, tak lajkujte, komentujte, sdílejte, budu ráda a uvidíme se zase v neděli, protože myslím, že tohle video vyjde ve středu. Vlogy se snažím pravidelně publikovat ve středu a v neděli, vždycky ráno, jenom abyste věděli. Tak se mějte hezky a zase ahoj.